Tak jo, jak jsme říkali, Sinners měli krátkou pauzu na to, aby se rozmysleli, jak chtějí zahrát další zápas. Čelili nepříjemné kompozici, čelili agresivnímu gameplay. Musím říct, a ještě jednou to podotknu, já jsem to nazval stompem, pak jsem si řekl, že to není fair, protože to trvalo 38 minut. To, že hra je jednoznačná, neznamená, že je stomp, ale prostě tam pro Sinners nebyl prostor. Nebyl tam prostor a win kondice se zavíraly a zavíraly bez jakýkoliv možnosti návratu. Pojďme se teda podívat, co vymysleli. Sinners, pokud se nepletu, teď teda si volili stranu a volí si blue side, nebo ať už jakkoliv ano. To je, tak prostě Sinners chtějí blue side, ať už tu hru předtím nebo teď. No. Protože jednu z těch dvou her si museli volit a pořád jsou na modré straně. Ten tým, který prohraje, to znamená Sinners. Přichází first pick na Syndru. Mm-hmm. To znamená obrovská priorita znovu pro tento pick. Ale tentokrát už tam nehrozí flex na botlane, jak to jsem si já myslel, Senna. Že by mohl, protože přichází Senna s Leonou. Na druhé straně ta stejná odpověď v podobě Volibera, Karmy, doplněno o Ezreala. Hodně banů přichází na Bobistu, přestože je naprosto jasné, že Sampy si nechávají Bobistu na last pick, nebo respektive pick pro něho, a budou flexovat Volibera, úplně stejně jako minule. Takže teďka si Sinners stejně musí blind picknout a stejně dostanou counter pick, i přesto, že investovali 4 z 5 banů na top lane, což je podle mě diskutabilní trošku. Tady je znovu piknutý Kha'Zix pro Viskas, což já nevidím vůbec rád. A teďka přijde Brom, asi ne, protože už je piknutá Leontýnka. Takže nějaký ten top laner na blind pick pro Addise. A teď je otázka, co to bude. Addis vždycky hrál Leakside, Sion, vynikající volba, Irelia je open, není důvod nepiknout Irelia pro Bobista. Já nevím, jestli Bobista hraje teda, jo, ale... Nebo Fioru. Fiora, Irelia, let's go, jako. Já mám pocit, že Sinners se sami chytají do té stejné pasti a vlastně ani nevím, co ta pěti, nebo ta čtveřice těch top lane banů má jako přesně způsobit. Teoreticky i Volibear by mohl jít na top lane, protože zapomínáme, že je to silný flex pick v tomhle případě. Tak vypadá, že Graves půjde tady pro Ale Samiora. Nemyslím si, že tohle je matchup, který by pro Sampy byl jako tak geniální, jak se říká. Oni budou hrát pro Saviora. A Savior bude chtít tu hru vzít na sebe tentokrát. Zkusí to trošku jinak, než to bylo minule. Opět weak side bot lane, opět utility midlaner, který může držet krok. Je tady ale možnost pro Orna Orianu zabít, na rozdíl od toho Karma matchupu. Jde to. Není to lehký, ale jde to. Zvlášť tedy když třeba Vasquez se podívá na midlane, nebo i ten Kha'Zix může pomoci nějakým tím Q-čkem, extra damagem. A důležitý bude teda, jak se bude dařit Saviorovi v jungli, protože ta hra bude stát hodně kolem něho, ta kompozice je postavená hodně kolem něho. A jestli Visek s Ornem budou mít o trošku lepší hru než minule. Protože Orno občas zvládl najít nějaký ten solo kill, ale dohromady ta hra moc nefungovala. Mm-hmm. Já chápu, že Syndra je pořád hrozně populární champion, ale nebo respektive chápu, že měla obrovskou prioritu a v posledních měsících. Je pravda, že na 10-15 si ale nemyslím, že je zdaleka tak silná, jak si to asi evidentně myslí Sinners. A budu rád, když mě přesvědčí o tom, že prostě pro Orna je to tak silný pick, že nemá cenu to držet ani jako flex, aby vybejtili nějaký bany a prostě to poslat na ten mid, protože je to prostě broken, protože chceme to prostě hrát. A navíc matchup do Oriany není vůbec špatný pro Syndru. Takže jestli někdy se Syndra může projevit jako dobrý pick, je to právě teď, neb Karma byla poslaná dolů, takže ten target, který je potřeba zabít, je teď o něco, jak to říct, zabitelnější asi v tomhle případě, bych řekl. Známe to klasicky. Jedno kvéčko, hodíš stun, Orianna dostává all-in, už pomalinku kape, dává defenzivní shockwave, zapíná face rush, utíká pryč. Tohle je scénář, který v podstatě známe velmi dobře. Nemyslím si, že Orno vyloženě zahrál nějak extra zle minulou hru. Je pravda, že byl takovej no factor trošku v tom zápase, kromě teda jednoho dvou piků, který tam našel. Od koho máme teďka asi větší očekávání než v předchozím zápase? Pro mě především je teda Visek, protože Savior si ho tam namazal hrozně na chleba. To je pravda. To byl asi jako největší problém, protože pak se celá hra Sinners trošku táhla a ty největší rozdíly byly vytvořený tím, že vlastně... Pojďme si zhrnout ještě jednou, co se vlastně stalo. Savior vedl od začátku, měl větší tlak, získával info o tom, kde Visek je. Rychlej flashback na to, jak se Visek schovával u Raptorů. Savior už tam lítal, měl dřív větší level, věděl, kde moc dobře se nachází. Sbírá draka v 6. minutě hry. Nachází nějaký úspěšný gengy někde na mapě. A pak
přichází lane swap celého týmu Sampy v 8. minutě na Heralda. Díky tomu získávají další obrovskou výhodu a sevepujou zase zpátky. Tohle byla velmi dobrá makrogame, kterou nám Sampy tady předvedli a bylo tam málo věcí, které by se daly vytknout. Tohle ale Sinners teď musí vědět, tohle musí přečíst a nemůžou se znovu nechat nachytat na ty stejné chyby, na ty stejné věci, takže je potřeba začít od začátku, nehledat teď chyby, co mohli udělat Sinners ve 30. minutě jinak, spíš co mohli udělat v té 6., 7. a 8. minutě jinak, protože tam se začal budovat gold lead. Tak, výsledek tedy dopadl ve finále tak, jak se vlastně odrazila early game na začátku. A on Ordno ty říká, že byl non-faktor, já si myslím, že Ordno byl důvod, proč ta hra netrvala 20 minut, ale trvala 38. A, ano, ano. A samozřejmě nepotahal. No jako snažil se hodně, ale nevyšlo to. Tak třeba teď, evidentně kombinace Syndra Kha'Zix je něco, na co Sinners hodně vsází. Já si třeba nemyslím, že je to tak horký, nebo aspoň v té první hře to rozhodně nevypadalo. Tak snad to teďka bude lepší. Já nevím, já se, pokud se nepletu, jak zatím dneska má Syndra 0% winrate. I když je hrál random, tak Esuba prohrála. To je pravda. Takže možná Syndra dneska prokletej pick. Já si ale furt stojím za tím, že prostě podle mě není už tak dobrá. Ono se to nezdá, ty nerfy můžou působit jako malý, který dostal, ale mně připadá i fakt velký. Jo, nebo minimálně, že nestojí za first pick. No. Ale tak otázka je, pokud s tím trénuješ, pokud s tím umíš, pokud to máš prostě naučený, tak pro ten pick chceš jít. A je pravda, že Sinners nejsou tým, který by counterpickoval na solo linku, respektive na top lane, vlastně na žádnou solo linku, a proto volí tu blue side. Jo. Mezi tím, co většina ostatních týmů v dnešní době vlastně volí raději red side. Zvláštní zajímavá volba, nevím proč to tak je, ale Sinners mají jasně daný playstyle. Teďka teda Piok hraje Senu. Marksmana, který minulou hru fungoval pro Sampy výborně a Danny plnil přesně tu roli, kterou bychom od něho očekávali. Teď tedy je Piok s Vaskerem, které jsme jinak chtěli hrát lane dominantní šampiony. Hrajou tuhletu botlane, která má brz damage a je schopná zabít svého soupeře. Nemyslím si ale úplně, že zrovna SDL s Karmou zvládnou zabít. Spíš bych spoléhal na to, že Vasket někde najde nějaký roam. Třeba na tu Orion. Vysek si vytahuje blue buff až z dětského hřiště úplně. Protože má strach z té Vardy a z toho, že by třeba mohl přijít nějaký invade. Je vidět, že úplně netuší, kde se Savior nachází, ale sledujte, k čemu Savior používá tu informaci, kterou mu tam Bobista naservíroval. Proto, aby soupeř mohl counter junglit. Proto, aby získal nějakou informaci, nějakou vizi a teď dokonce možná... Zkusí vystřelit? Ne, vystřelí do Vaška. Měl by si dávat pozor, hlavně D.A.S., který dostává stun, no, nehraje Ignite, musí do flashe, po něm skáče Vysek a tohle by měl být kill. A first blood, který jde pro Kha'Zixe, first blood, který jde pro Sinners, a to jsme potřebovali vidět. To je o poznání veselější začátek téhleté hry pro Sinners. Kha'Zix s first bloodem a teleport instantně použitý od D.A.S.a. Navíc vlna sloupušnutá k Ordnovi, on se teďka naportí zpátky a všechno si to podvěží ještě s farmí. To nestihne. Bude hodně happy Syndra. Jo, dnes je nepříznout linku teda. Stěne no, naportit zpátky, ale samozřejmě. Naportit a dofarmit určitě ano. No a i přesto, že vlastně věděli, odkud může přijít gank, tak D.H. si tohle absolutně nepohlídal. A řekl bych, nechci být úplně zlej, ale trošku začátečnická chyba tady. Oni věděli, že Kha'Zix je na horní straně jungle, měli tam tu Vardu, věděli, kudy se zhruba pohybuje, věděli, kam může přijít gank. Přesto D.H. se nechává trefit tím stunem a pak už to bylo hotovo, jako pak už nebylo. Co by tam našel? Trochu smůla pro něj, že měl zrovna takhle nastavenou linku, nedal se nic a teď Bobista možná bude muset taky řešit. Co s Viskem, který po něm skáčí? Trefuje stun to skáče. Ne skáčí, pardon. Skáčí. Savior byl spatřen. Bobista odskáčil za Saviorem. Odskáčil, přesně tak. Ale přežil, to je asi to hlavní. D-Haste dostává ode mě plusové body za skin, za TPA Orianu, ale... Vaskit... No jestli tohle Vaskit malinko nepřehnal. Tankuje to tam Piok, toho damage tam není za stolik, ale jsou tam minioni, kteří pomůžou utíct pryč mezi tím, co Vysek s gankem na top lane. Bobista jde pro jistotu do flashy, aby nedostal noka. Vysek v opoznání lepší začátek a dává najevo jednoznačně Saviorovi, že se to prostě minulou hru trošku zvrtlo a že teďka nemá v plánu ho nechat tak moc tlačit na jeho tým.
I Sindra Spotnika teďka tlačí flash dopředu a teleport. No jasně. A tady je Bobista, no jo. Ale Bobista se evidentně pustí po Vaskerovi. Přichází celý ten all-in, je tam i Horno. Otázka, jestli tohle Bobista trochu nepřehnal. Na portili Yaris a Bobista, který tam zůstane mezi třema lidma, najednou padne. Sindra sbírají druhý kill. Tohle je úplně jiná písnička, kterou nám na tyhle housličky ať Sinners hrajou. A Orno správně pomohl pílovat pro svého supporta a nepouštěl se dál chaseovat killy. Oni by možná zabili dva, ale Vasquez by zemřel správně. Minimalizoval ještě ztráty v tom, co se dělo. A výborný countergank od Sinners. Teleport play se nepovedl na flashování agresivní od Pangea dopředu. Stálo život jeho top lanera. Nedobře zahraná situace a hlavně nedobře naplánovaná, protože tam byla odpověď od Sinners a byla razantnější. Ta odpověď, která to celý zvrtla, je vlastně prajo midlane. To je všechno. Přesně, přesně způsobený nejenom tím pikem, který je pro Sinners nami teďka dobrý, ale taky mimo jiné tím, že už tam padl First Blood od Viska a tím pádem D-Haste nemá flash, nemá vizi, má slabšího junglera, nemůže face checkovat keře do Kha'Zixe a tak dále, už se to zkrátka veze. Tím pádem bylo jasný, že Orno doběhne dřív. To, že Bobista naportil, bylo super. To, že Adis naportí taky, bylo pochopitelné. Celá situace ale byla 3-3 a stále hratelná. Ten rozhodující faktor byla Syndra, která doběhla a prostě tam přidala jednoho hráče. Přečíslení pro Sinners znamená jeden kill pro ně. Já jsem si počítal ty hráče, jestli to bylo 3-3. Ale nebylo. Oba dva top playnři, tam byli, ale jenom jeden midlane. To byl ten rozdílový faktor. No jasně, teď to jsem říkal, ne? Jo. Jungleři tam nebyli, pokud vím. Ne. Jo. Jo. Jistě. Možná. Vždycky, když se gangu je bot, tak tam nejsou jungleři. Proč by tam chodili jungleři? Tam se vždycky všichni dostanou dřív, že jo? Skat tady vystrkuje svůj mečík na midlane. Vystrčil ho na D-Haste, teda zvládl rychle UTC. Visek musí jít po Pangeovi, tak je spálený heal. Takže opět Sinners s agresivní hrou vyhání své soupeře, odkud se dá. Ještě si zavardí enemy jungle, Visek by mohl získat i nepřátelský blue buff. Velmi pravděpodobně se tak zadaří. Pokud Savior bude chtít, může jít hledat odpověď v jeho vlastní džungli, nebo respektive v džungli soupeře, kde se blue buff spawne za malý moment. Oni tohle asi čtou, oni tohle budou vědět. To je naprosto logický. Takže proběhne trade buffu. Jsou tam pingy o pomoc. Dokonce recalluje Vasquez, který tam bude chtít jít. Oh, tohle by se mohlo ještě hodně zvrtnout. Na 8. minutu přichází lane swap, tentokrát od Sinners. Tohle je to, co jsme předtím neviděli. Jenny nemá teleport a buď budou muset opustit Heralda, anebo to Sampi, že by je to ani nenapadlo. Tohle musí vědět, tohle musí prokomunikovat. Lane swap na blue buff. Není to lane swap, nakonec přichází jenom support. Biok se vrací zpátky na bot lane. No ale tohle je pořád přečíslení, kterýmu se prostě nevyhnou Sampi. Ale Vasquez se vrací zpátky, oni nezačínají toho Heralda, to nechápu. Savior byl spatřený na Krabovi. Proč Orno do báze? A ví, že byl spatřený na Krabovi. Teďka může zkusit něco vyfajtit. Oba dva marksmeni jdou pěšky Heraldovi. Tohle bude 5v5 u Heralda normálně. Po 8. minutě, kdy Yaris mimo jiné dostává ještě gank. Dává unstoppable force, byl málem zablokován. Jeden hit, dostává sheet, utíká pryč, ale chybí tam něco málo. Přesto Sampi ví, že teďka Yaris je skoro mrtvej, i když nepadl na Saviora. A flash pryč, ale Visek tohle vyčejsuje. Savior nemá jak přežít. Přesto je to trade. Neb Ezreal si najde jeden skillu. Pangea bude dál chaseovat Viska, který se musí nějakým způsobem dostat přes enemy jungle. No, to je dlouhá cesta. Syndra. Je tam ale Piok. No tak to Sampi nakonec budou muset zabalit. To byla velká škoda. Jeden hit chyběl do Adise. Přesto Sinners o něco málo úspěšnější. No a tentokrát Viskovi ten Kha'Zix vychází o hodně lépe. Já myslím, že taky řekl bych, že se víc soustředí na to, co se děje. Předtím to bylo, nebo aspoň to působilo. Jako takový trošku autopilot, klač se na ultimate a to, že ten štít zastavil i Saviorovo účko, tak je takový bonus, to je den, kdy Sampi skoro zabili Adise. Ezreal, který sám zatím bojuje proti dvěma hráčům. Pojďme se podívat na to, co se tady děje, protože Herald už padl a to získávají Sinners. Sampi ještě použili nějaký teleporty a chtěli opětovat palbu. Žádný kill ale nepadl. Dennis spálil jak flash, tak cleanse. Nenašel ale kill ani na Vaskerovi, ani na nikom jiném.
Má výrazně lepší začátek pro Sinners tentokrát. Denneta nemá 200 životů, takže musí s respektem odejít pryč, zpátky do báze. Oba dva marksmeni ještě pořád dostavují svůj mana minion, svůj první item. A tak skutečně ta pozornost teďka je spíš na midlanerech a bude důležité, kam se Ordno bude pohybovat dále s Viskem. To je pořád ta dvojice, kterou musíme sledovat. Dvojice, která je nejnebezpečnější, protože oba dva mají o hodně lepší hru než Game One. Ruka na Shockwave, celá dobrá. Vysek stříhá vyskočit ven. Dobře pro něj, tam hrozila nějaká ta nebezpečná kombinace těch ultimátek od Grace a Oriany. Přesto ještě Oriana není ani na prvním itemu, pořád zatím není hrozbou. No a jste viděli, že Ortnovi ta Shockwave za stolik neudělala. To je druhá věc. Spíš jenom zastavila ten postup tam. V momentě, kdyby byl nějaký hráč odchycený, tak samozřejmě hrozí, jak ty říkáš, mechanický outplay, Unleashed Power od Syndry, a to je instakill. Dohromady s Isolationem od Kha'Zixe, to je prostě jasný IKáčko, takže D-Haste musel nutně dostočit Shockwave defenzivně, proto aby zachránil svého marksmana. Fakt, Oriana s Gravesem chce spíš scalovat, na rozdíl od té Syndry, která prostě je na začátku aktivnější. Ordno vede i na CSka, má kill, má skoro hotové Ludun's Echo. Že teďka bude mít Power Spike. Mm-hmm. Žádný další lane swapy se nekonají, možná call na Drakea, se kterým by teoreticky teď mohli přijít Sinners jakožto tým, který má výrazně větší tlak než jejich soupeř. Navíc i ta Leona teďka hrozně moc vydrží v téhleté minutě. Leona s Aftershockem je obrovský problém. Nestíhne ale vyčistí, a stíhne, byla tam ta Bluma. Takže Vasket teoreticky s Viskem můžou začít dávat raka, počkat si, jestli náhodou Sampy nedojdou a pak do nich případně otočit. To se děje. Na druhou stranu, pokud se Sampy necítí, nemusí tohle fajtit. Ještě ne. Ale ve 12. minutě dva draci je hodně fajn. A tam Cloud. Pořád je to dobrý. Jako Kha'Zix má rád Cloud Soulu. Jako jo, ale a není Aldre, to velký. Aldre je pořád in kondice. To je druhá věc, ale ten funguje pro oba. To je pravda. Sinners teď se pohybují do spodní části. Jejich jungle, tady se nachází Karma s Ezreelem. To je hrozně těžká botlinka, na to je divenout, navíc Sampy tohleto tuší. Správně odchází, tam byla dokonce položená kontrolka. A Vasket s Piokem teda získají pláty. Dokonce získají Firstbreak Goldy, protože je tady použitý Herald. Tak to je změna. Správně kastěný Herald, akorát tak, když vlastně skončili minioni. Je ta věžka, dva poslední pláty sbírají a modrý tým ničí první turetu zápasu. Command Shockwave je použitá, opět defenzivního D-Hasta, tady je Scatterdový. D-Hast zahrál velmi pěkně, ale ještě nemá flash a prostě neměl, jak se odsud dostat pryč. Umírá tedy, chtěl si vzít aspoň plátek, doufal, že hráči týmu Sinners budou všichni orientovaní okolo botlinky, tak se tentokrát úplně nestalo. No a Sampy tím pádem se musí rozloučit se svou Orianou již podruhé. Ta velmi pozdě staví Merkurky. Riešt prostě nemá moc dobrý zápas. Vypadá to, že Ordnova Syndra skutečně, když proti němu není ta Karma, tak Ordno dominuje na midlane zatím. Už má ten Ludens. No jako teďka nepadl ani jeden solo kill, to je potřeba zas říct. Z D-Hasta neděláme v opičku. Jednou to byl First Blood Gank od Kha'Zixe a teďka to byl Roam od Adise. Ale to, že dominuje, je pravda. To nepopírám. Má postavený Ludens a když teďka trefí kombo, tak Orianu vymaže, protože to nemá defenzivní summoner a Seraphka ještě není dostakovaná. I kdyby byla, to by na tom nic nezměnilo. Pro D-Hasta měl přijít nákup na Merkurky. Daleko dřív, než dokončená Seraph. Myslím si, že stačila kapka Merkurky. A pak dokončit, když tak Lost Chapter, dokončit zbytek tohohle itemu. Ale podle mě dost pozdní itemizace proti tomu, proti čemu hraje. Ještě se navíc zastaví tady oběž. Ordno si flashne pro další kill. Kombinace Visek a Ordno znovu zabíjí D-Hasta, tentokrát po třetí. Teda to na zajímavý příběh jedné takové hladovějící Oriany. Vysloveně Sinners si postavili midlane jungle duo tak, aby si D-Haste nezahrál v této hře. Já jenom čekám, kdy na něj začne flashovat ještě Vasket. Jak je pravda, že Oriana už teď nebude dávat tolik goldů, ale oni tu výhodu můžou použít dál. Unleashed Power!
Ordo nepoužil účko předtím v tom all-inu. To byl celé jenom Kha'Zix. Ordo naflešoval, aby to vyžrala teďka. Myslím, že Savior byl překvapený. Takže má ještě účko. Counter teleport si nemyslím, že je úplně rozhodná. Byl to teleport od D-Aista nebo od koho? Od Bobisty. Od Bobisty, ten se hnedka stáhnul zpátky, přichází. Dobře. Dobrá shockwave, ale toho remiče zase není tolik, až teď teprve padá shutdown, a to je shutdown, který padá Sorna, moc životu nemá ani Eris. Tady přichází ten snare D-Aista, ale není schopný zabít Erise. Přichází tam ten movement speed command, Dissonant, Vysek ještě hledá cestu, jak by mohl skočit zpátky. Umírá i další hráč, a to je Vasket. Ten snare přijde jenom na Bobistu. D-Aist si dá okamžitě sidestep zpátky, aby tady nemusel být svědkem toho, jak dostává snare taktéž. Navíc se nám spawnuje Herald a tohle je šance pro Sampy vrátit se do hry. A velká škoda pro Sinners. Dobrá shockwave a wombo kombo potenciál tam rozhodně je, to jsme teďka viděli, škoda toho poškození. Ale trochu se bojím, že až bude mít D-Haste nějaký itemy, tak tohle to bude instantní pentakill, protože to kombo vypadalo fakt dobře. Na druhou stranu Sinners asi už to negrupnou na tom Oriana Ballu. A bude to v klidu. To bylo výrazné podcenění situace. Na jednu stranu to plně chápu, protože, co si budeme, Sinners mají velký vedení, věděli, že jich tam bude víc a taky nejspíš tušili, že když tam kdokoliv naportí a my mu dáme stun, tak ho prostě zvládneme zřezat s tou Fiddlou Syndrou. Ale už jim nedošlo, že ten Volibear to asi chvilku podrží a že když tam všichni budou na tom jednom místě s tou vidličkou a nožem čekat, tak kdo tam naportí, aby ho konečně mohli sežrat, takže by tam mohla přijít shockwave. A to byl ten moment. Ani nešlo tolik o ten damage od Ezreala a Graves se tentokrát. To byl hlavně ten Volibear, který všem skočil na hlavu ultimátkou. A ten masivní damage, který dává v tom malém kruhu, v tom přímo epicentru té ultimátky, tak zasáhl asi trojici hráčů. A to bylo tolik damage. Tolik damage. Moc damage. Každopádně, kromě odevzdaných shutdownů pro Volibeara, což je nepříjemný, ale mohlo by být hůř, kdyby to třeba sebral Ezreal, že jo? Tak mluvme o tom, že pořád jsou Sinners v pozici, kdy docela dost vedou, ale už jsou to jenom v uvozovkách 2000. Takže zas tak velká sláva, jako předtím, to už není. Tady je Herald. Nevím, jestli úplně vezmou tu dash, Herald to nacharžuje, ale chybí další wave minionů a chybí hlavně tlak. Co Vysek úplně v pohodě pracuje na té Cloud Soule, respektive na třetím drakovi, který ale posune Cloudsoul, takže samozřejmě to je ten hlavní cíl, který tady Sinners sledujou tím, že jenom ve dvou brání top lane, nechali tam načarďovat Heralda, teď možná budou čelit divu, ale pokud si to pohlídají, tak to bude v klidu a navíc Ordo může někoho vymazat a tady jednout se a ten dive nebude tak efektivní. Sinners teďka pushou mid lane a tohle je něco, na co Sampy budou těžko hledat odpověď a když už je tady zoní. Panjay dal heal, aby rychleji doběhl pod věž. No, zachránil věžku, nebo minimálně na tuhle waveu. Proč ne? On to asi dal, protože se bál, že ho někdo dožene. Neměl flash. Pochopitelně, Vysek se víc nachází v enemy jungle než ve vlastní, o tom žádná. To je trochu Kha'Zixova role, i co si budem, tuhle tu minutu. Překvapivě Savior, který ho minulou hru naprosto dominoval, tak teď má 0-2-0 a nemůže se vyrovnat tomu, co Vysek dělá pro svůj tým. Na druhou stranu hraje skejlujícího hrdinu, takže vlastně stačí vydržet chvilku. Stačí počkat, ať se nám to líbí, nebo ten Graves prostě bude mít stejně damage. Což je trapný, ale je to tak. Zase na Vardě, Pašku. Zase mu to zruší. No jo, Arcane Chief dopředu. Nenecháme. Tohle úplně nesnáším. Jo. To je tak extrémně frustrující. A nejhorší to je, když máš nějak nastavenou vlnu, teď si hodíš Rico a říkáš, to mi nezruší. A tak ti to zruší. A víš, co je nejhorší, a pak si dáš to, druhý Rico. Když to někdo zruší omylem. Třeba, že letí prostě, já nevím, Ezreal ult na top lane. A tebe to omylem hitne někde, kde neviděli a zruší ti to recall, kvůli kterýmu pak ztratíš třeba 3 vlny, 5 kanónů, 6 milionů goldů, 3 levely. A moje specialita je, když jsem v shopu a nezjistím to, že mi to přerušil ten recall. Jo. I to se děje. No, Sinners teda konečně napušovali tu midlane věž, do které to tam Panji před chvílou healoval. Odskočili zase o nějakých těch pár goldů dopředu a hlavně teďka získají potřebnou svobodu pro Kha'Zixe a tedy jeho invady. Protože chybějící midlane věž je hlavně velká výhoda, co se Vize týká. Teďka si Sinners
úplně v pohodě můžou vybrat jeden ten kvadrant, to toho, který ho chtějí hrát. Logicky by to mohl být ten top lane, protože je tam současné chvíli Baron Nashor. A tam teďka si jít hluboko zavardit, přesně tak, jak to Vysek s Vaskerem teďka dělají. Vasker teda kvůli tomu musí flashovat. Ale prostě si to zavardit a absolutně vytlačit Sampy z téhleté části mapy. No a když se Sampy chvíli nebudou koukat, což nemůžou, protože nemají jak se koukat, když nejsou vardy, tak vezmou Barona. Wow, on chce Ornn koupit Banshee jako druhej. Mě docela překvapuje. Mě taky. Tam je podle mě dost způsobu, jak zrušit Banshee. No a hlavně proti čemu většinou Banshee se kupuje, buď když je tam fakt jako moc AP, už tady není, anebo když je tam nějaký jeden spell, který prostě nechceš natankovat, typicky Zoe, Bubla, nebo něco takového. Nebo Zoe, Bubla. Nebo Zoe, a tak to může být Karthus. Nebo třeba, tam když je tam AP Kai'Sa, nechceš prostě chytat. Hele, sneaky Baron, a ono to projde. Jak jsem říkal, když se Sampy chvilku nekoukaj, což nemůžou, protože nemají jak se koukat, tak Syndra se vezmou Barona. A tohle nevyžere. Tohle nevyžere, to bylo 250, já vím, že to bylo brzo, ale... Kdyby třeba občas někteří jungleři spanikařej a zmáčknou ten fight, že jo, když tam něco letí, když to není Kriste, ne. Viděli jsme to párkrát i v Lize. No, nepříjemná situace, najednou ten gold lead je prohloubený a Baron Powerplay samozřejmě umožní hráčům týmu Syndra konečně získat i nějakou tu tier 2, kterou zatím ještě nemají. Je pravda, že pro Sampy asi důležitý teďka zkusit zablokovat taky tu soul point, respektive získat dalšího draka, ať si koupí dalších 5 minut, než tam další dráček bude. Bude to docela těžký. Bude to docela těžký vyhrát podobný team fight, když o tolik prohráváš. No, nějaký Fnatic buž by se mohl povést, přece jenom Volibear je pořád hodně silný, teďka má dva itemy. Může skočit do fightu, si nezdou fightit. No, byl to bait od DH stále, Aristo většinu prostě potankuje, Bobista flashuje dopředu, hledá tu ultimátku, zatím žádná shockwave. DH tam tankuje, teď dává shockwave jenom na Ornna samotného, ale prostě tam chybí damage. Sampy nejsou schopni bojovat a Bobista zůstane úplně sám. Stary navíc flashot Aristo s knockupem na dva hráče, tohle jsou jatka to a tohle je konec. Syndra zvládnou vyčasovat celý team fight. Nevím, jaký přesně byl tady ten game plan, ale tohle nemohlo fungovat, jedině nějaký face check, nějaký choke point, nějaká shockwave na pět lidí. Rozdělení fightu, kdy Eris úplně v klidu potankuje trojici, čtveřici hráčů. V kombinaci s tím, že T-Haste hodí shockwave na jednoho, to nemůže fungovat. No a díky Baron buffu teďka Syndra získají inhibitor v 23. minutě. Midlane inhibitor plus botlane věž. Adis tam teda teďka jako skutečný čed naflashoval dopředu. Kvěčkem trefil hned tři hráče. Samozřejmě insane Sion gameplay. Je toho jenom tolik, co může Sion udělat. Outplaynout své soupeře, ale to se skutečně povedlo. No a Sampy teďka opravdu tahají za kratší konec. Cloud Soul padla. Bude tam za chvilku Elder, není žádný tlak pro tým Sampy okolo Elder Drakea. To znamená, že ten pravděpodobně padne bez kontestu do rukou Syndra. No a co potom? Jak se bránit proti Elder Drakeovi, když navíc nemáš inhibitor? Proti Eldrovi nepříjemný. Proti Cloud Soul zase tak velký problém to není, že jo? Známe to. No, fulala. Dobrá. A jsem teda zvědav, jestli tohle ještě Sampy zvládnou otočit, protože podle mě už je to konečná. A naopak je to ta Syndra, kterou jsem několikrát zpochybnil, která v podstatě dává z velké části tu největší čouru a tu největší tečku vždycky za veselým teamfightem pro Syndra. To kombinace mid jungle, 2v2, která se prostě zvrtla. No a my jsme kritizovali Syndra za draft, ale evidentně to nebyl takový problém, ta Syndra s Kha'Zixem. Za draft jsme nekritizovali. Říkali jsme, že se nám líbí draft Sampy, ale ti ho dost obměnili. O tom druhém draftu už jsme to neřekli. Minulou hru ten draft se mi líbil výrazně víc než tenhle. Já všeobecně, já jsem velký hater kombinace mid-jungle bez tunu. Jakože myšleno, já nesnáším, když někdo hraje Orianu s junglerem, který nemá stun. To prostě mi připadá jako hrozná hloupost. Takže toho nikdy nebudu fanoušek. Sidestep od Yeasta nebude stačit, Shockwave, která možná mohla pomoct zavít Ornna, ale nikoli. Trušil baráž byl, teď musela trefit za chvilku. Dává recall, otázka je, jestli zvládne Denny. Vycastit, teďka kdyby to castil do báze, jak budou šanci. Je tam zabije tu recall tou Syndru, ale tak se neděje.
Už ten baráž nakonec nikoho netrefuje a Orno navíc má teleport, takže se hnedka může vrátit zpátky. Už naportil na midlane, Dany teďka tady se snaží vystrkovat růžky, snaží se Snerz vyhnat pryč od té věže. Orno jde přímo do báze společně s Viskem. Čekáme na tu vlnu minionů na top lane, zatímco Sampy musí jít bránit mid. Musí jít bránit ty inhibitorové miniony a tím pádem Sinners. Tenhle ten inhibitor dostanou taky. Ajajajajaj, výrazně rychlejší hra než minulou hru. Zatímco Sampy se trápili 38 minut se svým soupeřem. Za 25 minut tuhle hru už nemají půlku báze a Sinners si nedávají tolik na čas. Bingy ale přichází teď zpátky do enemy džungle na nějaký ten recall. A předpokládám, že možná budeme i 3 minuty čekat na Eldra. Možná ještě zkusí Sinners zatlačit, protože mají autopušující se top lane, autopušující se mid lane. Ještě zatlačit na ten bot, aby buď teda vzali všechny inhibitory a s Elder Drakem dively Sampy vlastně u Nexusu a zrovna je zabili, zničili Nexus. A nebo prostě si připravili aspoň živnou půdu pro ten finální push, nebo aspoň pro push na botlane inhibitor a potom případně Barona, který bude mimochodem za minutu, to znamená ještě před tím Elder Drakem. Takže to, co jsem řekl, je teďka neúplně relevantní. Důležitý bude asi získat toho Barona, pak pushnout botlane a pak případně buď se teda rozhodovat, jestli vzít Eldra, divenout soupeře, nebo prostě jenom s tím Baron buffem, s těma obříma wavema plnýma super minionů nakráčet do jejich báze. Teď mi to vypadá spíš na variantu číslo 2. Se líbí, jak ten Sion může stát v enemy jungle, a on to úplně jedno, protože kdyby tam vlezlo 5 lidí, tak je potankuje. A docela dlouho vydrží fakt mela moc. Zatímco The Haste evidentně neví, co chce stavět, až dobrý, už dokončil Void Staff, já jsem se lekl, měl rozestavěný dva itemy. Do bulky Void Staff rozestavěná, Bobista se sympatickým pokusem dát nějaký damage. Tons of damage. Já se fakt divím, on Bobista, on jeho, jako ta strategie vybanovat ženy top lane, je fakt legit, jako? Já se divím, on nehraje nic jako Irelka nebo tak, kdyby tam vzal Irelku a měli toho Volibeara v džungli, víš, tak by to měl fakt jako těžší Edis, ale a tohle bude free Baron, to je jasné. To je. Za 500 životů není nikdo ani trochu poblíž, tu už baráž letí až teď, to už je samozřejmě pozdě. Sampy aspoň zkouší zavardit toho Eldra, dostat někam jednu nějakou sneaky vardu, nebo aspoň toho Saviora, prostě ho tam někam skovat do keře, aby ho tam Sinners nenašli a Savior pak nějak zázračně flashne a stýl na toho Elder Drakea. To by bylo fajn. Sice by pak asi zemřel a stejně by se Sinners ukončili. Shockwave na 5, to může vyhrát. Jako ona Oriana není stroj na zabíjení teď, ale má damage, má nějaký damage, to bude stačit v lozovkách. Jako Bobista hrozně dlouho čekal a nevím, proč přichází ta Hansta Pablo ultimátka až na poslední chvíli, kdy nejspíš stejně dotiká. Oh. A nebo snipe nepijo tímhle způsobem zůstává tady The Ace, který hledá Shockwave a používá vlastně úplně každý z týmu Sampy, teďka používá všechno špatně. Tohle to nevychází, Sinners si skvěle počíjali, prostě se pustili dopředu, vyzbírali celý tým Sampy, dali GG. Naprostou školu. Tohle je 29 minut dlouhá hra. O něco málo rychlejší, než předvedli Sampy, ale znovu v téhle hře zvítězil jednoznačně ten lepší tým. A ten je právě tým Sinners. 1-1 v sérii. A myslím si, že už teď víme, že to opravdu bude vypjatá a dlouhá série, protože oba dva týmy si nic nedarují. No já doufám, že přijde zase obměna draftu od Sampy a k lepšímu. Ten draft z jejich první hry mi se teda nelíbil, já bych proti tomu nechtěl hrát, to byl naprosto příšerný, ale fungovalo to skvěle. Tak proč proto nejít znova? Těžko říct, anebo celkově zkusit prostě vytáhnout zase něco jiného. Teďka ale základ piku byl stejný, přehodili linky, využili to jenom jako flex pick a zkrátka to tak dobře nefungovalo. Kromě teda mnoha chyb, které byly napáchané na midu a v džungli. Mid jungle dvojice se teď malinko zvrtla, do další hry je potřeba to změnit, pokud Sampy pomýšlí na postup do EU Masters. Krátká pauza, analyst desk a půjdeme na zápas číslo 3.